kolik si za sezónu vydělali nejúspěšnější čeští zimní sportovci, foto, Barbora Rajchová, sport, Jaroslav Legner, sport, zimní sezóna je po víkendu minulostí. Jak si v ní vedli čeští sportovci, z pohledu finančních odměn výborně. Hned pět z nich utržilo přes milion korun. A nejvíc ze všech, tramtadadá, Ester Ledecká, k tučné zimě pomohly hlavně olympijské hry v Pchjongčangu a prémie vypsané Českým olympijským výborem. Právě díky nim je tentokrát mezi sportovci před zdaněním tolik milionářů, loni byly pouze tři. Na sedmiciferné částky jen na prize money ze světových pohárů totiž dosáhly pouze obojživelnice Ester Ledecká a biatlonistka Veronika Vítková. Podívejte se výdělky šesti nejúspěšnějších Čechů, Erbanová, větší a těžší medaily jsem nikdy nezískala. Kam si ji schová, konečně se Karolíně podařilo prorazit jak mezi světovou elitu, tak do finančního žebříčku českých sportovců. Vyhrála dva závody SP, ale hlavně se blízkla broncem na hrách, těžký osamocený život v Nizozemsku tak pro něj bude snad o něco snazší. Výdělky v sezóně, světový pohár 308 tisíc kč olympijské hry, 525 tisíc korun českých Sáblíková po sezóně, bylo se mnou k nevydržení. Omlouvám se, celý rok ji trápilo zdraví, což se projevilo i na výdělcích. Ve světovém poháru si dojela jen pro jednu prémii, ke které ještě přidala bonus za celkové čtvrtý. Místo, stříbro z Koreje tak Martině pomohlo i finančně, výdělky v sezóně, světový pohár, 174 tisíc kč olympijské hry, 875 tisíc korun českých Michal Krčmář fotil pro Superlife. Velkým fanouškem Sparty jediný český muž, kterému se podařilo letos vydělat balík. Pomohlo k tomu hlavně jeho senzační stříbro z olympijského sprintu, protože v SP dojel nejlépe pátý. Výdělky v sezóně, světový pohár, 242 tisíc kč olympijské hry, 875 tisíc korun českých Samková ztratila hlas při fandění Erbanové, mluvím jak Hurvínek, směje se ani Eva neprožívala snadnou zimu. Tapila ji její prokletá ramena, v lednu jí zemřel tatínek, přesto dokázala vyhrát tři závody světového poháru a v infarktovém olympijském závodě doklouzela po zádech pro bronz. Výdělky v sezóně, světový pohár, 871 tisíc kč olympijské hry, 525 tisíc korun českých Vítková slavila medaily v Českém domě. Kdo ji nejvíc dojal, celou sezónu držela prapor biatlonistů, držela si skvělou formu a v lednu třikrát dojela pro bronz ve Svěťáku. A medaily ze stejného kovu získala i na olympiádě. Prémie jí jednou pomůžou ke splnění snu, cestě s přítelem Markem Lejskem do Nepálu. Výdělky v sezóně, světový pohár, 1 094 000 kč olympijské hry, 525 tisíc korun českých já a slalom, myslím, že za týden můžeme začít trénovat, vtipkuje Ledecká dvě zlaté olympijské medaile a šest triumfů ve Svěťáku. Ester si na prkně i lyžích podmanila tuto sezónu a byla za to královsky odměněna. Už to začíná vypadat hodně dobře, smála se hvězda, která dosud úspěchy ve snowboardu financovala své lyžování. Peníze opět vrátí do týmu, který se díky tomu může rozšířit o vlastní kuchařku. Výdělky v sezóně, snowboarding, světový pohár, 1 616 000 kč olympijské hry, 1 750 000 kč sjezdové lyžování, světový pohár, 180 000 kč olympijské hry, 1 750 000 korun českých.